ty, hele, a on by byl sám proti sobě, protože, hele, ale zase na druhou stranu, jako, ale zase to ber takhle, když jsou ty energie napsané na něho, tak když by se třeba něco neplatilo nebo tak, tak on bude mít problémy, protože to je na ně, víš jak? Takže on by byl sám proti sobě. Zas na druhou stranu. Zas ty to zas takhle na to? No, víš jak, zas musíš takhle nad tím přemýšlet. Že pokud ten nedoplatek, dejme tomu, nezaplatím, tak on bude mít s tím problémy, chápeš? No. Jako jo, když už takhle platit jemu energie, tak klidně. Sorry, počkej. Jo, takže víš jak, jako vyúčtovaný jako takhle v tomhle, jako že by nemám jakoby strach, nebo jako nemám obavy, že by mě, vole, natáhnul na elektřině, že si řekl, hele, že zálohy jsou třeba, nevím, zálohy mi plať 1500, ale ve finále, ale doopravdy ty zálohy budou jenom na tisícovce. Jelikož říkám, on všechno mi doložil, viděl jsem jakoby přímo to vyúčtování, co mu přišlo, i to, kolik jsou nové zálohy, na kolik jsou nové zálohy nastavené, takže jako v tomhle já jsem úplně v klidu. Jako pokud by si to neplatil, tak dluh půjde na něj, to jsem chtěla taky říct, no, tak vidíš. Tak vidíš, haha. Tak, fajn. Snad zbraní máme snad dost, takže v pohodě. Tak unikámo. Jo, a ještě, já říkám, a ještě další věc, třeba bavili jsme se, ale třeba, hele, se hra, jo, tak teď ti ještě řeknu třeba, pokud si myslíš, že je zmrt, tak ti řeknu ještě tady tu věc. S Jančou si chceme tady koupit nové dveře, že, protože tady jsou ty hnusné, béžové, takové ty prostě, ty původní ještě dveře, co tady byly, no, takže si chceme s Jančou koupit nové nějaké novější, hezčí dveře. A když jsem mu o tom říkal, že prostě si chcem koupit ještě dveře a tak on mi říkal, tak jestli potřebujete dveře, tak já je to zaplatím. Vlastně kupte si ty dveře a o to, co vás budou stát dveře, o to mi dáte míň na nájmu, jakože že to prostě zaplatíme z nájmu, ty dveře. Říkám, jo, fajn, tak jo. Takže si prostě místo toho, takže si koupíme dveře a... Počkej, co mám dělat? Jo. Jo, počkej, ona čeká na někoho. Ona vlastně na někoho čeká, už to chápu. Chápu, už je to pryč. A počkáme na to, až tady někdo to. Takže my si koupíme dveře a to, co nás budou stát dveře, tak mu dáme o to míň na nájmu, takže úplně v pohodě. Takže tady s kým, ale s kým strach. Reklama. Takže asi tak, jo. Ježišmarja. Proč se, protože to tady budu muset aktualizovat, protože mi to tu nějak začalo sekat. Tak, fajn. Tak čekám, až někdo přijde. Tak zase na jednu stránku ty do toho bytu si můžeš koupit, co chceš. Takhle by ty dveře byly vaše, mohli byste si potom vzít sebou, když by vám to nehradil. No jasně, už dobré. No jasně, ale to... Proč, ale zase, co bych dělal s dveřmi, když bych se chtěl za prvé, nemám v plánu se odsud někdy někam stěhovat, jako spíš pokud by byla nastala nějaká dobrá situace a já bych přišel nějak k penězům, ať už dědictví nebo něco a mohla by být možnost hypotéky, tak bych se s ním chtěl domluvit na to, že bych to od něho tady ten byt odkoupil. Takže jinak jako nemám jako v plánu, ale nemyslím si, že... bys je mohl případně prodat. Ale jako, víš co, tím líp pro mě, když je zaplatí on. Jako já jsem původně myslel, že tady, když bude dělat rekonstrukci, že... Za $10 si ho běž vyhonit sám beze mě, ježíšmarja. No, já jsem si, že když tu dělá rekonstrukci, že budou i nové dveře. No, nebyly, takže jsem rád teda aspoň, že to zaplatí ze svého, jakoby z toho najmu, no. Takže jako nemám... Počkej, co mám teď dělat? Počkej, máme... Jo, já ho mám zničit, fajn. Počkej, mám zbraně, mikro SMGčko, já mám... Počkej, můžu zničit i tuto? Počkej, okej. Okay. Tak. Měj se, kamo. Měj se, odjíždím, papa, s Bohem. Tak, to bylo rychlejší, než jsem čekal. Tak, zavolej Lesterovi, že je hotovo. Dobré. Je to. Hotovo. Tak pokud je tak rozumný, tak časem, pokud by si opravdu chtěl zůstat v tom bytě, tak se s ním domluvit, že nájmu můžeš platit částku bytu, ne? Že nájem můžeš platit částku bytu, nebo ne, to je pičovina. Jo, jako že bych si nebral hypotéku, ale že bych jakoby si to odkoupil od něho stylem, že bych mu to jemu splacel, to je trošku pičovina, no. To radši to, když už, tak si radši vzít hypotéku a splacet hypotéku a mít to jakoby svoje, než... Hele, máš něco k pití, hej kamo, nemám. Nemám, ale můžu si zajít, to není problém. Když počkáte minutu, tak si mu... Hej, tak děláš si prdel, idioté. Co máš za problém? Tak. A máš to. Ach jo, hele, Michael nějaký je. Proč je to malé Mko, nebo to je Mko s otazníkem, nebo co to tady je na té mapě? Jo, to je MZ, to je Madrazo, ne? Jo, je to Martin Madrazo. Půjdeme udělat toho Lestera, ne, ještě. Když už jsem na Franklinovi, tak jdeme dělat Franklina. Tak pojď, Lesterka musíme drovně a doleva, OK. Tak, fajn. Já jsem v tomhle je dobré, že to zaplatí, jo, jo, jo. Jakože by si nájem odkupoval ten byt, ano, ale to je sračka, no je, no. Je to blbost. Ale takže říkám, nemám v plánu si odsud nějak někam stěhovat. A spíš v plánu odkoupit, ale nemyslím si, že na hypotéku někdy dosáhnu. Takže spíš, já už jsem spíš smířený s tím, že budu celý život platit nájem, ale jako nějak mi to nevadí. Hele, až se Janča zbaví toho problému, co má, tak potom budeme mít, samozřejmě tu výplatu, co mám já, tak ji budeme mít dvakrát. Takže zase budeme mít třeba těch 80 až 100 tisíc měsíčně dohromady a myslím si, že to bude jakoby, pak už to nebude problém platit jakoby nájem, že jo. A živit auto a všechno a třeba potom, jestli to bude všechno, klapat a budeme oba dva se sebou spokojení, tak možná i rodinu založit. Ale hej, musím říct segro, že jako pracuje na sobě, hodně na sobě pracuje. Až sám čumím, no. No, komunikujeme, no, bavíme se, povídáme si. Říkám, a já hlavně říkám, že když je něco, nechci říct špatně, ale prostě není něco tak, jak by mělo mít, tak si o tom promluvíme, no a vždycky se dá najít nějaký kompromis a dá se na tom pracovat. Nevím, přijde mi, že se Janča trošku, to v hlavě trochu srovnala a je to mnohem lepší. Jo, já teď musím ukrást ten autobus vlastně. Takže asi tak. To jsem ráda, já vám to upřímně přeju, sice mě občas sere, ale to poslední dobou... každý člověk. Ale mě též občas sere, víš jak, ale my se serem tak navzájem. Třeba včera večer jsme si povídali o pár věcech a tak, takže asi tak. Ale to nebudu tady rozebírat, o tom si když tak se kdo někdy pokecáme na pivu nebo tak. A když tak si o tom pokecáme někde, hej. Uhni hajzle. No dobré, nenadávej furt. A ty mi nedal přednost, typek. Jasné, to se nehodí na stream, jo jo. Tak, fakt. Odbočuji, tak jedem. Tak, to bude taková zážitková jízda. Aj, proč po ní chceš, aby se na tebe usmívali, vole, co je, jsi nějaký... Tak stejně tady borca budeš zabíjet, ne? Ten, který nastoupí potom. Tak, fajn. Ok, dobrý den. Ok, to tak co, Megalodone, mám si zaběhnout pro to pití, nebo co? Tak jinak končíme, budeme končit do 11:30, jo? Tak mimochodem, dáme dneska jenom 3 hodinky, jelikož je potom, že musím vyvenčit, nachystat se do roboty a tak, takže o 11:30 bude konec, kdyby vás to zajímalo. Podle toho, co máš, no minerálku, alkohol nemám, kamaráde, protože jdu do roboty. Takže obič minerálku. Ten tam narazil do toho policejního auta. Kam jedeš? Mám ho sejmout, tak jo. Tak super. A je to. Akorát v autobusu asi těm policajtům moc neujedu, že? Hej. No dobře, tak tu jsem se trošku seknul, protože dá se tudma přejet? Jo, dá se to přejet tudma. Fajn. Ale tudma neprojedu, bo tady jsou ty... fajn. Takže to tu necháme stát. A jdem. Počkej, jo. Kolik dvě hvězdičky, jo. Tady je auto, dobře, tady si běžím pro auto, běžím si tu pro auto. Nech mě, nestřílej po mně. Jdem. A jdem pryč, hnedka se podívám, počkej. To je škoda. A co já? Kuňky, žalky, a co já? Počkej, kde je výjezd tady z téhle garáže, můžeme to někdo říct, jo, tady je výjezd. Nebo z garáže, z toho parkovacího místa. Tak, děkuji. Tak, fajn. A jdem pryč. Rychle. Dobře, jedem. Tak, ok. LSPD, hej, nestřílej po mně. Ještě tu kameru bych možná mohl trošku takhle posunout, že? Když už sedím takhle. Tak, nechte mě, Benga. Prosím, nechte mě. Jakože bych hnedka v 8 ráno megalodoné, nebo respektive o půl desáté, o 9:45, že bych chlastal, jo? To potom třeba, až budu mít dovolenou někdy. Tak, potom můžeme třeba dát nějaký stream, třeba zase celodenní nějaký. Co? Tady, hej, já ti nabořím do boku a ty umřeš, jo? To nechceš, tak. Schováme se třeba tady. Hej, tu se nedá dostat. Dobré. Zavolej Lestrovi. Já už jsem se jich zbavil. Zelené světlo. Hej, tohle auto vypadá dobře. Tohle auto vypadá moc dobře. Tak. Dobře, jdu si pro to pití. Tak jo, jsem tu. Ještě jsem musel sprdnout Eňuli, bo Eňule tam zlobila. Tam dělala lumpárny. A proč si kouděsku s ní nehraješ? Jste si tady celou dobu hráli. Já vím, já jsem vám zabavil hračku, že? Tak to, tak jste na mě nasraní. Tak fajn. Tož svůj rajon mám hotov a hurá na druhý. Teda. To máš rychle. To nemáš asi moc velký rajon, co? Je to máš hotové za, já nevím, za hodinku, co to oběhal? Za dlouho? Tak fajn. OK, co teď? Či co máme teďka vůbec za... Kam teďka musíme jet? Hej, tady máme akorát na Madraza. Tak se přesuneme asi na Michaelem za Madrazem. Jelikož už tu máme jenom otazníky, tady nějaké ty nemovitosti. Hej, to bych mohl taky už pomaličku začít skupovat, že? Ty nemovitosti. Jo, a je jedno, kdo co koupí, nebo asi jo, že? Nebo jakoby jsou něco, protože já můžu jakoby jednou postavou skoupit všechno, ne? Jakoby všechny ty nemovitosti. Já vám přemýšlím, co komu dát, jestli, nebo co kovis. Ještě 3 minuty. Co 3 minuty? Co kovis, ty nemovitosti, je jedno, kdo co koupí, nebo... Já si za kým musíme teď za Michaelem, že? Co chceš koupit? No, jako zatím nic, ale ty nemovitosti tady toto, počkej, ti to ukážu. Prostě toto. Tady ty garáže, tady garáž, tady další nějaká, jo, tady toto, prostě tu ten helipad, ty doky a tady toto prostě všechno, letiště, tady něco je, jo, to je skládka nějaká, no jak která, počkej, na mesu máš fotky mapy, dělal jsem od 25 do konce u té dvojky, ok, pak se podívám, já tady nemám mobil, nevím, kde mám mobil, ale nevadí. No jak která, půlku jsem měl hotovou ze středy, aha. Není, každý má svoje, třeba vít na pláži, můžeš koupit jenom za Franklina. Takže počkej, schválně, jo, tady, ale protože tady třeba vidím toto. Tady vidím tuhle nemovitost. A když se přepnu, počkej, když se přepnu... Jasně, a když se přepnu na Franklina, tak se podívám, si tu samou nemovitost tam uvidím taky. Tak. Jo, je tady. Je tady taky. Ale není tu ta garáž, jasně. Aha, ale už tu nevidím garáž. No tak garáž je asi ne. Tady jasně. Ježiš, 150. To stojí 150 milionů? Hm, tak to bude zajímavé si na tohle vydělat. 270, 80 tisíc, 600 tisíc, 200 tisíc. Taxikářovnou můžu mít koupenou, jo, hustě. Stejně ty nemovitosti jsou sračka, já mám jednu kvůli dohrání na 100%. Až jak ono ti to vydělává prachy, ne nějaké. No dobře, takže říkáš, že nemovitosti, kromě garáží, tak nemovitosti není třeba kupovat, jo? Tak co chceš na DC? Tak to chceš na DC? To je jedno, já se podívám potom. Říkám, že tady nemám u sebe telefon, tak se podívám až potom. No. Kde mám to auto zase? Ty ho máš doma. Dobré, no, tak hej. Půjčíte mi někdo nějaké auto? Hej, třeba kamoty, ty tu sedíš sám, tak to může být. Tak, Martin Madrazo a jedeme za Madrazem. Na tom vidu si to ověříš, tam ti napíše, že tuhle nemovitost nemůžeš koupit s tímto charakterem. Jo, tak, aha. No, ale málo to vydělává, chápu. Pohodě, takže jako... Dobré, no, tak zatím to řešit nebudu a až si vydělám, že kolik má Michael peněz. No, jenom milion. Má jenom milion, tak... Hele, až pojedu kolem nějaké nemovitosti, tak ji koupím. Ale jenom náhodně, jako když fakt pojedu. Pojedu teď kolem nějaké? Jo, aha, tu to vidím zašedle, jasně. Jasně, tohle to koupit nemůžu, bo to je také zašedle. Jo, aha, tak to jo, tak to je zajímavé, takže tohle můžu koupit. Kolik to stojí? 750, tak já koupím tady toto. Já koupím tady toto, když už tady jsem, a uvidím, kolik mi to bude vydělávat. A některé mají i své mise. Jo. To já mám pocit, že tady tahle zrovna, ne? Má své mise, tahle nemovitost. Občas proto uděláš misi, že ti to třeba někdo něco ukradne, to není jak ve Vice City, že tam děláš příběhovky. Jo, to vím, že oni... To co tady je? Hej kamo, dej to sem. Dej mi to. To je elektro, jo, to je ta elektrika. To je to elektroauto. Počkej, a kde je ta garáž? Já bych si ho mohl dát do garáže, že? Tady je ta garáž. Takže nejdřív, kolik stojí ta garáž? Já nejdřív koupím tu garáž a uvidím, jestli mi zbydou prachy na to. Potom na tu další nemovitost. Elektroauto! Juhu! To je sranda. Tyjo, to má úplně instantní zrychlení. No, elektrika. Juhu! Dobře, to se úplně nechtěl takhle dopadnout, ale v pohodě. Wow! Ale neměl bych... Počkej, ale neměl bych, hele, problém celou dobu jen snou. To věřím. To ti věřím. Ale říkám, já teďka, hej, já jsem SnowRunner, a jo, počkej, to musím koupit. Kde je ta cedule? Počkej, kde se to kupuje? Však garáž je tady, ale... Jo, tady je to, tady to je. Tady to je. Tak 30 000 jenom, a pohoda. Super, koupeno, výborně. Výborně, máme garáž. To je hybrid, ne? Něco jako Prius. Co? To si děláte srandu? Dobrý, už jsem se lek. Už jsem se lek. Ne, to je jenom elektrika, kamo. To je jenom čistě elektrické. Když se podíváš do... Dívej, když to přepnu do první osoby, tak vidíš, že to má jenom... Že to nemá jakoby motor. Proč svítí olej? Proč svítí to, ta kontrolka toho oleje, když to nemá žádný olej? Jo, že to je jenom elektrika. Tak. Super. Dovnitř. Tak, jdem se zaparkovat. Mám se zase napít? Dobře. Baví mě to upřímně víc. Tebe baví víc SnowRunner, jo? Co jsem chtěl, počít, nechci. LG RH8, jo. Já jsem teďka SnowRunnera už dlouho teďka nehrál, protože za prvé, jak mám odpolední, tak se dopoledne k počítači moc nedostanu. A za druhé prostě nevím, no. No prostě na to nemám čas. K tomu se pořádně, jak si pořádně v klidu sednout. Takže si šetřím si to právě na potom, až to budeme hrát spolu na stream. Tu chuť a náladu na toto hrát. Tady u toho jsou, myslím, že tam jezdí gangy a střílí tam, nebo ti tam někdo něco ukradne. Hele, ho asi upřímně sám nehraju, si spíš zahru PSko s mladou. Si spíš zapnu PSko a mladou nechám Sims, jo, tak jakoby na to chápu. Necháš na... On na mě zavolal policajty, to je hajzlo. To je hajzlo, na mě zavolal Benga. No nic, tak mezi tím, než ty Benga dojedou, tak my se tím dojedeme. Super, policajti, no, ale oni... Ale už můžu koupit nějaké auta, jasně, teď mi to píše, že můžu koupit nějaké auta, protože mám garáž, tím pádem mi to bude... Ty auta se házet do garáže, v pohodě. Ale na to teď nemáme penízky, já jsem chtěl koupit tu nemovitost, že no, nevadí. Už nebudem se zdržovat, jedem na tu misi, už na to kašlu. Takže, tak no, takže SnowRunner... Na SnowRunner určitě na 12 hodinovce bude, to jo. Tak počekáme, jedeš policajte. Jedeš sem? Kurva, jede sem. A už bych se jich mohl zbavit, ne? Ty mám jenom, no konečně. No konečně, toto trvalo. Tak fajn. S dovolením projíždím. Uhněte, jedu. No, takže tak. Jo, ale jinak potřebuju, ale ještě chci ještě v mezičase hrát i Car Mechanika, jak už je za kamerou, abych mohl to si udělat ten 30. level a mohl dělat ty zakázky, říkám to dobře, příběhové zakázky. A abychom mohli to už ukončit oficiálně. Tak, jsme tu. Tak mám jedna observatoř. Hej, a kde já mám to svoje auto? Aha. Dobře, potřebuji svoje auto, jo? Můžu se přepnout? Nemůžu se přepnout. Dobře, tak musím jít svým autem. OK, tak jdem. Fajné. Hej. Tak kam jedeš? Jedeš taky, nebo co? Nebo já mám jet? Dobře, tak pojedu já, no. Tak pojedu já první, když tobě to tak trvá. Trevory. Tak, fajn. OK, tady odbočíme doprava. Tady doleva. A jedem. Já hraju jenom single hry, já měl vždycky už odmala strach hrát multiplayer, nebo ještě hůř týmové hry. Ty jsi jakože jsi autista a i ve virtuálním světě, jo? Jsi dobrý. S dovolením. A už tam budu. Už tam za chviličku budu. Understood? Co je understood? Understanded nerozumím, ale understood? To fakt nevím. Když se mohl podívat, jestli už náhodou lokalizace nevydala novou češtinu. Abych aspoň si mohl sem tam přečíst ty texty, o čem mluví. Ale hele, zkoušel jsem v The Crew to nové elektro, jak naposled jezdil Ken Block, hodně zajímavé fáro, Audi něco. Jo, myslíš Need for Speed The Crew, jo? Jo, mimochodem už jsem si, no škoda, není tady Ritlix, ale už jsem si stáhnul jsem si už ty karbony, takže brzo, takže můžeme někdy, třeba na té 12 hodinovce můžeme zkusit zahrát karbony. The Crew jako hra, já vím. To myslím, nejsou to Need for Speedy, jako, nebo to je přímo samostatná hra The Crew. Není to Need for Speed The Crew? Ne, samostatně, aha, já jsem si právě myslel, že to Need for Speedy. Takže to jsou, počkej, jako, takže to jsou ty, jo, jakoby rally, nebo rally, jak, nebo prostě to, co jezdil Ken Block, ty drifty a tady tohle stojí, tak Gimkhana. Okay. Mám se střelit letadla, to bude zajímavé. Načítej, já se budu muset trefit. If you could see this gun, it might convince you Martin Madrazo ain't someone to be messing with. The fancier the gun, the bigger the pussy. Okay, počkej, zoom, jasně. Jo, tam je. That'll go down next time. That didn't do it. Tohle mám sejmout, nebo počkej? Ne, tady, tohle. Tohle mám sejmout. Počkej, sakra. Kde jsem to viděl? Tady jsem to viděl. Super. Jsem zapomněl, že musím do jiného letadla. Tak, počkej. Šup. Super, ještě jedna rána. Super, druhá a je to. Tak, jasně, on se bude držet a já za ním pojedu a budu se dívat, kam on, kde on se vybourá. Tak, jedem. No, dalo by se. Hej, hnedka se na to Megalodone podívám, na ten tvůj komentář. Já jenom musím tady dohnat to letadlo. Tak. Jedu. Když bíješ, sprintuj, prosím tě. Vem si to a jedem. Tak a jedem. Jsem měl jít rychleji, aby to přeskočil, že? No, ale nevadí. Tak, teď jedem. Super. Tak, tady musíme projet spodem, tady jezdí tunelem a jedem. A jo, kámo, letecká katastrofa. Tak, tady byste mohli z toho natočit letecké katastrofy. Tady z toho, tak pojď. Nechci nic, Madrazo. Tak, počkej. Tak, kde padáš? Je to super, že ho můžu pronásledovat tady tím, tou stopou, tou černou, tím černým kouřem. Uhni, jedu. Jedu, projíždím. Tak, hej, počkej, jsem zapomněl tady zatočit. Opravdu, dohnat? Ano, dohnat. Dohnat letadlo, to je super, že? Tak, za chviličku už bys měl spadnout, no tak spadni už konečně. No, tady letiště. Super. Už to bude. Už je skoro na zemi. Tak, tady musím přeskočit vlak. Jo, ještě hezký slow motion, super. Už to bude. Roger November 9 Charlie Echo. Tak už to položí. Proč si nepřistal? Proč si, vole, to nepoložil na to letiště, na to pouštní tam? On z toho krásně hezky přistát. Měl by skryt. Jdu dělat druhý round, tak jdu zase lurkovat. Jasně, v pohodě. Uši si to. No dalo by se říct, ale ty nové hry i v realitě mě děsí. Když něco podělám, to všichni jsou nasraní jenom na mě. No tak když to poděláš ty, tak se nedív. Jedem. A tak asi víš, jak jako zase na druhou, když něco hraješ na počítači, jakože nějaké, jakože multiplayer hry, tak jako... But seriously, bro, coming all the way out here, we gotta get paid. Just do the job. I'll get us paid. Co mám dělat? Mám tě zastřelit nebo co? Tak, dobře, co ty? Musím do letadla, OK. Open world hra, máš tam lodě, terén, monster trucky a tak. A teď přidali nového Hoonigan obsah, včetně té Audi. Zrychlení luxus, ale to je všechno, aha. Čus, ty vole, už tu tak ráno straší, no jo, no. To víš, Kovis má dovoleno, vole, Kovis má prázdniny, tak si, tak chtěl, ať streamuju, že mám odpolední, že tak chtěl, ať streamuju dopoledne, no tak streamuju dopoledne, no tak jsem splnil jeho přání, co to je za hra? The Crew, bavíme se o hře The Crew. Tak, kam to je opustit areu mám, ok, tak, jedem pryč. To víš no, ich habe viele stres. Píš prosím tě česky nebo anglicky, já němčinu nenávidím. Ten kdyby chtěl, aby si skočil z okna, tak to uděláš? Jinak máme se? Ale jo, jde to v pohodě. Jo, mám zničit dodávku, ok. Hej, proč bych chtěl, abych skákal z okna, vole? Tak. Počkej, ale já nemám sticky bombu? Já jsem měl sticky bomb, ne? Ne, dobře no. OK. Tak vem si ten kanister do ruky a jdem na to. No tak, pojď, lí to. Tak, lijem. Polijem to hezky. Tak. Uděláme tady kaluž. Uděláme tady kaluž. Ej, co? To bylo všechno? Dobře, no, tak jo. Tak, vybouchne to, doufám, že jo. Jo, krásně to chytlo. Krásně to chytlo. Ne? Dobře, no. Aha, jo, dobré. O, to už tam začalo hořet. Tam začalo hořet všechno, ježišmarja. Se šíří ten požár přes ten... po té trávě úplně. To je masakra. No trošku jsem to tady zapálil, no a tak co se dá dělat. Nevadí. A hasiči už jedou. Hasiči už jsou tady. Tak to tam běžte uhasit. A jedem. Co pak, Trevore? Druzí hasiči, kolik těch aut? Kvůli jednoho auta tady přijeli dvě hasičské auta, teda. Jo, on unesl tu, že? On unesl tu jeho manželku, nebo koho? Počkej, jo, jasně. Tak musím jet k cementárně. 2 kilometry daleko. To jde vidět, já mám to samé s angličtinou. To strž ze srázu. Dostal jsem kanistr, tak jsem to podpálil. Tak, OK. No. A s dovolením... To bylo zajímavé, ale v pohodě zvládli jsme to, můžeme pokračovat dál. Tak, fajn. Tak, jedem. Super. A co ty, Kovis, ležíš, ale vlastně si říkal, že si máš rýmičku a kašelek, takže asi ležíš v posteli a čučíš z postele, co? Tak jak jsem psal do pozvánky. Schválně, kolik z vás leží v posteli a čumí na stream z postele? Chápu, že Roťák ten maká, Segra maká. No, Marek ten teprv půjde makat, bo ten dělá jenom odpolední, že? Tak. A jsem tu. Souvej. Tak, dobrý den. Hraješ, ježišmarja. To jenom já se tady můžu polít minerálkou, že? To se může povést jenom mě. Dobré. Čučím z věžáku na 200 schránek. Okay. Počkej. 200 schránek z vě... Počkej. V tom ve věžáku 200 bytů, cože? To ani nemůže být, ne? 200 bytů ve... Já mám furt to auto tady tohle. Jak on má furt tady to auto? Jak jsi to zavřel ty dveře? To je sranda, jak on má prostě, jsem tady v tomhle autě jsem se přepnul a mu to zůstalo, to je sranda. Může, fakt, to jsou ale nějaké velké věžaky, ne? To je 200 lidí, toto... Hm? Ale to je, a počkej, jako v jednom vchodě je 200 lidí, jo, jako 200 bytů, jo. Čili kam pojedeme? Máme devina. Jenom devina máme vlastně, tak pojedeme za devinem. 2 celé. A já jsem u stolu s 5 plechovkami a USB. Počkej. A plechovky čeho? Plechovky piva nebo energetiaku? Počkej, ale asi bych měl toho, ne? Psa hodí domů, ale nevadí. Když tak vezmeme si ho sebou na misi, uvidíme, co mi to... Uvidíme, jestli uteče domů, anebo jestli s ním budeme dělat misi. Ale myslím, že by měl utéct domů, ne? What the fuck? Proč? Kam? Co děláš? Proč vystupuješ? Běžíš domů? Dobře, no tak co se stalo tady? Ale tak... Tak dáme si nějakou tu misi tady, co? Jak on má to losa? Just... Co chceš, kamo? Jasně. Tak pojď. Pojď, nastup si. Jelej, nastupuje? Jak tam... Co tam bulíš? Nastup a jdem. Kam chceš odvést? Kamo, splníme si nějaké ty náhodné události a je sranda. Možná proto ten čop utekl domů. Jakože tu byla mise, tak jako by, hej kamo, tu misi budeš moc splnit, tak musím vystoupit, abych ti udělal místo. 19 pater, 200 schránek. Tyhle, 19, tak to není věžák, to je mrakodrab už, ne? 19 pater. No, to jo. Já jsem snad nejvyšší věžák, který jsem kdy viděl, tak je snad 12 pater, myslím, 11-12 pater. Hej. A ne, tyjo, 19, to musí být, nevím no. Ty vole, taky velké baraky. Bych se asi bál bydlet úplně nahoře, 19. patře. No. V takém baraku nemůže bydlet nikdo, kdo má strach z výšek, no 150 ml. Co? Jakých 150 ml? Jo, počkej. Zdravím, co ty tady takhle brzo? Nazdar Offsbere. Hele, já takhle brzo, no, já mám totiž tento týden odpolední směnu, víš? Tak jsem, a jelikož jsou dneska školáci, mají dneska prázdniny, tak jsem slíbil tady pár lidem, že nedriftuj furt, že dám dopolední, výjimečně dopolední streameček, když jsou ty prázdniny a tak. A ani jedno, big ginger shot with lime and mango, co to je, prosím tě, 150 ml. No jo, to je, no jo, proto je sestra doma, jsem se divil, že nikam nejde. No jo, no, školáci to, no, mají prázdniny dneska. A v pohodě, příští týden v pátek zase máme v robotě volno my, Jo, takže my tento týden, to vlastně příští týden, jdeme jenom do čtvrtka, protože někde, jak nám vozí materiál, lodě v kontejnerech, tak ono někde na tom, já kde to nevím, tam prostě někde je zase nějaký konflikt na moři a ty lodě to musí právě objíždět a obplouvat nějaký kontinent, takže se to, takže prostě to, jim to trvá o několik dní nebo týdnů, jim to trvá déle se dostat tam, kam potřebujou, tím pádem jsou zpožděné dodávky, najdí herce, ok. Jsou zpožděné dodávky materiálu, takže nemáme z čeho, nebudeme moc z čeho vyrábět, takže to máme naplánované tak, že příští týden v pátek máme nevýrobní den, volno a tak. Ty mají taky ty prázdniny furt, ne? No, tak trošku, tak jakoby trošku jo, no. Jsou celkem časté, no. Či já ho mám zabít, nebo co s ním mám dělat? You can cook now, to je cool. Aha, musím ho knockoutovat a vzít si jeho oblečení, dobře. Tak jo. Tak jdem. Takový hnus žlutý sráč z Lidlu, aha. Au. Hej, co ty seš? Jak mu dal ránu? Jak mu dal takovou velkou ránu? Není to kvůli té stávce zemědělců ve Francii a Německu, pak začali stávkovat i dopravci. Ne, nám to jezdí po moři, tam je, nebo tak respektive, já teď nevím kde, já nevím, jestli to je někde, jestli to je někde, u toho, jestli, prostě nevím, někde, prostě vím, že na moři někde potopili někdo, nějaká skupina, nějací, ne, jestli teroristi nebo něco. Tak potopili loď s kontejnerama a tak, takže to, no. Jo, tady tohle auto musím ukrást, dobře. Či. To mě tak rychle zabil, ty vole, co? On mi dal jednu ránu a... Ach jo, se tady seknul, dobře, zopakuju, kde byl safe house? Jo, tady, dobrý. Umři, tak. Tady můžeme jet, konečně, fajn, to je lepší. A teď to nestřílí? Já myslím, že to střílí, ne? To auto by mělo střílet, to má kulomety. Proč to nestřílí? Však ono to má, ne? Nějaké speci... Hej. No, jasně, jo, nám je šáha zase do řízení, že? Cipni aj zle. Nepronásledujně, tak, tam ten taky, a je to... Vylez z toho auta. Vylez... Jo, tak. Tak, fajn. Už se mi vystřelil ven. Tak by to mělo být. Dobře, dobře. Kam to mám dovést? Dobře, jedem. No, ne, není to kvůli té válce v Jemenu. Jo, je to možné ono, to je možná ono. Jemen, jo, to bude ono. Hochu, Izrael jede bomby. Je to možné, no, je to možné, že to bude ono. Já úplně přesně nevím kde, ale vím, že prostě někde je nějaký konflikt, nějaký válečný konflikt a oni potápí lodě a tady tohle, takže to možná bude ono. No a tím pádem, aby se nám ty, jak nám to jezdí samozřejmě po vodě, že, protože z Koreje, jak nám to jezdí, nevím jestli z Koreje nebo odkud, no prostě někde tam z toho Blízkého východu, tak nám jezdí ty díly, že, protože Hyundai, tak ty lodě to musí objíždět jinou trasou, no a ono to samozřejmě trvá déle, že, o několik týdnů. Tím pádem se zpozdí dodávka sem k nám a proto máme jakoby jeden den nevýrobní. Sice je, jako divím, jako je to takové zvláštní, že jenom jeden den, že třeba nevím, že díly přijedou o týden později, ale nám to před, jako samozřejmě nějaké sklady máme, že jo, jakoby nějaké díly jsou, jakoby máme za fabriku, tam máme stovky kontejnerů. Dobré, a tak. Jako já úplně jakoby to nevím, jako kde, co přesně, jak to je. Prostě pro mě je důležité to, že 9.2. nejdu do roboty. Asi tak. Jasně, tady ti dva vlastně oni jsou schováni teďka pryč, protože on po nich půjde. On po nich půjde Martin, že? Madrazo. Takže teďka budeme hrát chvíli jenom za Franklina. Tak, OK. Tak, je, to jsem si nemohl vzít pomalejší auto. Ale si tady vezmeme. Vezmeme si tady naše auto, jakože naše personální, personal vehicle. A to, tak tady kde stojí? Aha, tak to, ne, tak počkej. Aha, tak to, tak počkej, tak nemáš to per... Tiger a Rhapsody. Co je ten Rhapsody? Ano. Jo, to je tady ten. A krásná práce. Tak si vezmeme tebe. Super, hezké autíčko. Pohoda, jedem. Tak a to druhé bylo co? No to nevím, to druhé zatím řešit nebudu. No, chu Izraeli jde bomby. To jsem četl. Kde není konflikt? Hej, tady v České republice. Tady, no tady, ale zase konflikt lidí vláda, že? To je vlastně flavda. A to mi řekni ty, když takhle nepracovní den, jakože povinný volno, tak to ti zaplatí nebo ne? Jsme na, to je překážka ze strany zaměstnavatele, to znamená, my jsme na 70% z platu. No, takže ano, máme to zaplacené. A máme to, jakoby, jsme na 70%, takže ten den máme zaplacených 70% z platu. Ve většině ne, no. Co zase tady chcete? Jo, to je tady tohle. Nechci to krást. Tady tohle to asi krásí zrovna úplně nechci se tady zaobírat s policajtama. Fajn. Už se těším na 12. února, bude mi začínat volno a pojedu si zalížovat do Polska. A tam je sníh? V Polsku je sníh, že si pojedeš zalížovat, nebo si pojedeš zalížovat na těch lyžích, s kterými můžeš lyžovat po trávě, ne? Jsou nějaké takové ty, nechci říct travnaté lyže, ale prostě lyže na trávu, no. Tak. Fajn. Tak. Jsme tu. Zjistíme, že Michael je pryč. No tak bej doma za 70% je krása, ne? No tak je, samozřejmě. Ve většině z toho, to jako je. Jméno hotelu, Pristanek Alaska. To si píš, že za 70% být doma je fajn. Jako klidně by mi nevadilo být celý týden na 70%, že jo, ale tak. Ježišmarja, jsme zase tady. Tady s něma, zase. No, jsme schovaní tady u Trevora v tom... V pouští, no. Tak, fajn. Akorát si divím, že když si telefonovali, no tak Madrazo není policajt, aby je mohl sledovat a takhle, aby vypozorovat ty, že? A hovory a tak. Ještě máš na mesu fotku toho věžáku. Jo, díky. Čte se to Prcistánek? Správně by se to mělo číst spíš počkej, RZ je, myslím, teď nevím, jestli Ž nebo Ř. Takže takže buď Přístanek, anebo Přístanek. Jo, Prcistánek, proto to taky píšu, aby si věděl, co se tam dělá, jo tak. Takže ty si tam jedeš zaprcat, jo? No, teda. Čtu komentáře a pak tady jedu. Jedu kam nemám. Takže říkáš si, konečně už si to jdeš, to jo. Já, tak pak řekni, no, jestli se zadařilo nebo ne. Hej. Hej, proč jdeš jak ty vole s hnojem? Protože máš hnůj v hlavě, že? Hej, včera. Hej, včera, jak jsme jeli do roboty, jsem si úplně vzpomněl. Jsme jeli včera do roboty, tak já, segro, ty víš, jak se najíždí od nás v Porub, jak se najíždí na Rudnou, ne? Jak tam prostě je tam, no, Hele, my tady máme takovou rychlostní silnici, jakoby růdnou, kde je normální 80, jo. No. A já si takhle hezky najíždím, no a přede mnou, vole, přede mnou jela dvojková Fabie, krátká. No a seděl v tom nějaký, vole, důchodce s čepičkou hezky, takový ten tvůj baretek, no prostě typický čepičář. Jasně, musím letět, ok, tak letím. No a ten, uhni Romane, ta Rone. No. A on jel, a on najížděl, a on tam jel naho, protože tam jakoby prostě klasický nájezd, jako tam jedeš, pak je taková dlouhá pravotočivá zatáčka, pak se napojuješ na tu rudnou, no. A ten chůj jel a samozřejmě bylo mokro, že pršelo. No a co ten chůj neudělal, ten chůj prostě, tak vzleď. Proč nevzletíš, jo, tak potřebuji rychlost nabrat, že? No a ten chůj prostě jel 40. Nejenom, že, vole, nebo co, do té zatačky jel 30 a na tu rudnou se napojoval, tam, kde je 80, tak se napojoval v 45 kilometrové rychlosti, on nejel ani 50. A normálně se napojoval, on se ani nerozjel, jakože by se chtěl rozjet, on prostě jel tak jak, jo. Jasně, potřebuji pod radar se dostat. Tak jak on, se zapomněl, že musí být pod radarem, tak jak on prostě jel pomalu, jak fakt jak s hnojem on jel tak těch 30, 40, tak takhle se prostě napojil na tu rudnou, takže no prostě masakr, já jsem rostl samozřejmě hnedka jak když jsem se tomu vyhýbal, bože můj. No takže prostě jak on, takže hned jak byla možnost, tak jsem ho hnedka šlapl na až jakože naplyn až na podlahu, V6 těch 164 kW zabralo, no a byl jsem ten tam. Nejlépe na lyžích, to už vím teď samozřejmě, že ne. Kdyby tu byla ostravská ďábelská, tak by dostal trubku. To ne, já už asi ani. Já už moc takhle, jako proč bych měl troubit na důchodce, který jede pomalu. Jenom jsem prostě nadával, jo, kdybych měl kameru, tak by z toho byl fajný záběr, no, ale to, no. Já troubím hodně. Hej, já už poslední dobou skoro vůbec. Jako jo, občas jo, ale jakoby takhle. Netroubím na pomalu jedoucí lidi, protože to stejně nemá smysl. Ti lidi stejně neví, proč na ně troubíš. Jo, takže ono si tím moc nepomůžeš. Kor na nějakého důchodce, který, vole, sotva udrží moč. A tím pádem jako by pak je jasné, že se asi sotva udrží volant, že jo, ale... Takže hlavně vyblikávám, nervní piču jsem. Jo, to jako, to levoproudaře vyblikávám a tak, takže jako... Jako říkám, pokud je někdo jako kokot a jezdí fakt jako třeba nejenom, že se sere pomalu, ale jako když někdo jde pomalu, tak ho při první příležitosti hnedka předjedu, víš jak. Protože s tou mojí V6, že jo, těch 220 koní, tak to jenom šlapneš a jsem hned pryč, takže to je v pohodě. Ale jo, ale tak jako je pravda, že mě se teď poslední dobou nějak moc jako jako nestává se mi, že by mi někdo nedal přednost, nebo tak, jako ku podivu je teď celkem klid, no. Žižka, až musím... Ještě no fly zone, jasně, musím obletět tu základnu, abych nedostal, aby po mě nestříleli, aby mě nesestřelili stíhačkama, to by bylo nepříjemné, ale podletím ten most, vejdu se tam, že jo, vejdu se tu, super. Akorát to nebyl most, který jsem musel podletět. Nevadí. Já nemusím, všichni troubí na mě. Tak to děláš asi něco špatně, kamaráde. Uf, jsem myslel, že se rozbiju, ale v pohodě. No já na to radši dupnu a zmizím, ale vyblikovat to je povinnost. No teď to říkám, já taky, dupnu a zmizím. V levém pruhu, když se táhne někdo 120, tak rostu. Tak to, jo, tak jakmile někdo je v levém pruhu, a má vpravo volno, tak já to dělám takhle. Já ho nejdřív vyblikám. Když nezareaguje, tak vyblikám po druhé. Když nezareaguje ani po druhé, tak ho vytroubím. Tak ho vyblikám a vytroubím zároveň. A když ani tehda nezareaguje, tak ho podjedu prostě pravým pruhem. Prostě tři pokusy a pokud se ani po třech pokusech prostě upozornění, že je kokot a že by se měl vrátit do pravého, to neudělá, tak mu prostě, tak se s tím neseru, prostě ho podjedu zprava. A tím, jak ho podjedu zprava, tak ho ještě podjedu s rukou na klaxonu. Ale dlouho se mi už ne... Jezdím po dálnici každý den, ale... Jezdím po dálnici každý den a ještě se mi... Dlouho jsem nepotkal někoho, kdo by mi nechtěl uhnout po vyblikání. Bacha, stromy. Jako fakt musím zaklepat, že dlouho jsem nepotkal nikoho, kdo by jako se držel v levém pruhu jak kokot. Stává se to, ale už se to nestalo dlouho. Já ho vyblikám a pak rovno podjíždím. Tak já jim dávám šanci na to uhnout. Ale jako je pravda, že na silnici jsou hodně ignorantů. Já musím letět tam za tím letadlem, že? Fakt hodně debilů jako na silnici. To je scéna, co? Si přepnu schválně? Už jsem přepl zpátky. Děkuji. Hej. Ne, to je asi tím, ne, já jsem se zavadil. Já jsem zavadil tím, jak jsem to, že jo, jak tady ovládám letadlo. Tak já mám klavesu právě, kterou ovládám letadlo, tak já mám kousek tu. Tak já tam mám to na přepínání. Takže si tak. Tak fajn. Ježiš, ho nem... No a to tu mám, já tady vidím sice náhled, ale to tu mám pozadu, nevím proč to tu mám pozadu. Takže to je... Už jsem skoro pod ním, už můžu vyletět konečně nahoru. Za tím letadlem, nebo jako kam až mám letět? Ježmada. Počkej. Už se mi stalo, že nemůžu koukat, čeho tam letíš. Koukám do chatu a zároveň už jsem skoro pod tebou, tak už tě můžu dohnat. Jo, už můžu. Já už jsem od radaru pryč, jo, už jsem asi z radaru pryč, nebo jestli. Tak, letíme. Už se mi stalo, že mě Borec vybrzdil, zablokoval a vysednul mi říct, že jsem píča. Přeskočil alert. Co? Jaký alert? Co s alertem? Počkej, jo, stačí... Hej! Kdo po mě střílí? Jo, tady, jo, jako... Jo, jakože tebe jsem, tvůj komentář jsem přeskočil, jo, prý. Au, nestřílej po mně, nestřílejte po mně, proč po mně střílíte? Jo, stačí, když vidí, co mám za auto, chápu, já ani na dálnici nemůžu, pač bych hnedka dostal bídu. Jakože on tím, že seš, že máš to, dačí, tak nemůžeš na dálnici, nebo co? Tak padej. Tak. Umři, krásná práce. Tak, počkáme, až to tady ty auta spadnou všechny. Tak. Umři, cykňajzle. Au, nestřílej po mně, tady můžu střílet jenom já. Cykni, tak. Kde jste kdo, tam jest. Umři. Tak, jeďte. Tak. Padáte, hej. Au, to bolelo, kamo. Ještě někdo? Tu ještě někdo střílí, jo, tady je. Ne, není?